Muž v lotýsku leze po poli a hledá brambor. Jeden najde, má radost, ale není to brambor, je to kámen. Stejně ho snímá hlad. Dobrý večer, já jsem Valerie Jiříčková matka. Ale my jsme se přece už viděli. Kiš. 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 Slaný koláč. A kolik ti to jede? Potřeba s tebou něco probrat, no. Máma neodjela? To by to nechutná. Aby si objednávat jídlo často. Mami, nemusíš to vůbec komentovat. No, tak snad můžu, ne? Cára. Je to jak za starých časů, rodina. A Markurt je nádherný film. Uvolní se ta Aneta vůbec v posteli. Jak bylo v práci, Anetko? Já bych si s váma potřebovala o něčem promluvit. Klid, klid, Anetko. Všechno je v pohodě, v pohodě. Do... Ale já vím, že to je hrozný. A snad pár dní to vydržíme, ne? A co kdyby jsme si na rozloučenou zaspívali? Spínkej, můj maličký, máš v očích hvězdičky.